A nyní poprosím posledního vystupujícího v této části, pana Marka Pruštíka z Moravskoslezského kraje, který je vedoucím oddělení ochrany ovzduší a integrované prevence. Prosím, máte slovo. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za slovo. Velice krátce se zkusím zaměřit, jak tu problematiku lokálních topenišť máme u nás na kraji a co se snažíme de facto pro to udělat. V tom krátkém vystoupení se zaměřím, proč se vlastně zaměřujeme na lokální topeniště. Je to vůbec problém? Jaké máme kompetence? V současné době de facto už předřečníci něco řekli, takže to velice krátce jenom projdu. A co jsme se snažili pro to udělat, abychom to zlepšili? A v neposlední řadě, jak jsme zahájili informační kampaň zaměřenou na lokální topeniště. V úvodním slajdu jsem si dovolil vytáhnout pár obrázků ze studie Vysoké školy Báňské technické univerzity, kterou vlastně pro nás dělali v minulém roce kolegové, a kde jde vidět ten důkaz, proč ty lokální topeniště jsou problémem. Tady toto je vlastně průměrně roční koncentrace suspendovaných částic PM10 na našem území. Je to za rok 2006 a vidíte, že sami o sobě, kdybychom žádné jiné zdroje neměli, jenom lokální topeniště, kdybychom měli, tak dosahují vlastně imisního limitu, který je stanoven pro nejenom Českou republiku, ale pro celou Evropskou unii. Čili samotné lokální topeniště jsou dostačující pro to, aby jsme tady měli hranici nebo na hranici imisního limitu. Co je ale daleko důležitější? Daleko důležitější je podle mě persistentní organické látky, respektive jejich představitel benzoapiren, který má prokázaný karcinogenní a mutagenní charakter. A tady ten vliv nebo ten podíl lokálních zdrojů na imisních koncentraci je daleko výraznější. Ten takový pomyslný limit 1 nanogram na metr kubický, vidíte, že tady je tím lokálním topeništím na tom zajímavém území několikrát překročen. To znamená, že jenom tyto lokální topeniště nám tady způsobují toto zatížení a samozřejmě ty zdravotní důsledky jsou velice, velice závažné. Dívali jsme se na kvalitu ovzduší. Pojďme se podívat na emise. Pojďme se podívat to, co jsme schopni v současné době zbilancovat, jaký je jejich trend. Z těchto grafů vidíte názorně, co se nám podařilo a co se nám daří regulovat. Nám se daří velice dobře regulovat velké průmyslové a energetické zdroje. To je jednoznačný důkaz. V roce 2003 měly určité emise prachu, celkového prachu, tu znečišťujících látek. A vidíte, že do roku 2012, pokud se nám podaří zrealizovat všechny ty opatření, které už jsou nastaveny v integrovaných povoleních, tak by měly dosáhnout podílu zhruba z 60% na necelých 40%, což si myslím, že je velice dobře. Čili nástroje existují a měly by být a jsou využívány. Ale kde se nám to nedaří regulovat, jde názorně vidět malé spalovací zdroje, malé stacionární zdroje znečišťování ovzduší, z jejich největší podíl v rámci té bilance mají samozřejmě lokální topeniště. A vidíte, že nám ten podíl narůstá a nejsme schopni s tím vůbec nic dělat. A tady je něco špatně. Musíme si říct, ano, musíme nastavit nějaké nástroje, až tady tyto zdroje jsme schopni regulovat. Já jsem tady dal pro ukázku rok 2003-2007 a predikci roku 2012, jakou očekáváme, a ani jsem ty hodnoty nevymýšlel, protože hodnoty 2003 a 2007 jsou samozřejmě už známé a jsou veřejně dostupné a došlo k navýšení zhruba 700 tun těch lokálních topeniš. A u roku 2012 jsem dal predikci, ale dal jsem vlastně skutečnost roku 2008, která byla. Čili já jsem ani nenavyšoval ty emise, já jsem dal, které byly v poslední známé veřejně dostupné údaje, které byly v roce 2008. A bylo tady řečeno, fyzické osoby jsou de facto neregulovatelné. To znamená, nemůžeme vstoupit na pozemek, nemůžeme využít žádné kontrolní mechanismy. Jedině, co jsme schopni využít, je ten Ringelmann v kouře. Už tady bylo řečeno, že je to velice subjektivní metoda, že je velice omezená, nebo má omezené možnosti. Tak jsme v minulém roce řekli, ano, zkusme dát kompetenci takovou, jaká je v zákoně pro všechny právnické a fyzické osoby, které mají kotle, které mají kotlíky pod 200 kW teplných, a to znamená, že oni jsou povinni jednou za dva roky tam strpět chovníka, udělat si revizní zprávu, de facto umožnit kontrolním osobám vstup na ten pozemek a zkontrolovat tento kotlík. Tak jsme řekli, nastavíme stejné podmínky nejenom pro právnické a fyzické osoby, když znečišťovatel jenom jeden na jedno, jestli to je právnická osoba nebo fyzická osoba. Dejme ty parametry pro fyzické osoby stejně.
Připravili jsme zákonodárnou iniciativu, byla odeslána samozřejmě do parlamentu České republiky, poslanecké sněmovny, s nesouhlasným stanoviskem a s tímto závěrem. Ústavní právo na nedotknutelnost obydlí není nad ústavním právem pro ochranu zdraví a příznivého životního prostředí. Já nejsem právník, nechtějte po mě, já vám to komentuji, já to ani neumím. Já si myslím, že oba dvě ústavní práva mají stejnou úroveň, tudíž bychom měli k tomu i tak přistupovat. A myslím si, že když to funguje v Německu a v Německu pustí do obydlí kontrolní orgán, proč by to nemohlo fungovat u nás? Lokální topeniště. Když se nám nepodařila zákonodárná iniciativa, aby se aspoň nějaký kontrolní mechanismus nastavil, tak jsme řekli, dobře, zkusme aspoň informovat ty občany, co je špatně a co by mohli dělat, a jak by sami oni osobně, když už by chtěli, neříkám, že všichni chcou, že vždycky je to otázka financí, tak pokud už chcou a ty finance se najdou, co by mohli změnit. Či nějakou populární formou nastínit fakta, jaké jsou a že to lokální topeniště nelze jenom bagatelizovat, že všechny ty skupiny zdrojů, jak průvy se lokální topeniště doprava, mají svůj význam na tu kvalitu ovzduší. Tady toto je jenom graf, který vlastně pan inženýr Kotyza sdělil mi na začátku, to znamená, kde jde vidět, že opravdu v těch oblastech, které není zasažen tak podmyslen, jsou ty emise nebo ty místní koncentrace suspendovaných částic výrazně vyšší než pro výslové oblasti třeba Ostrova Bartovice. Ale říkám, vždycky to záleží podle, že hlavní gro, co to umožňuje, jsou meteorologické a rozptylové podmínky v dané oblasti a i lokální. Ale vrátím se k té informační kampani. Čili připravili jsme z nějaké billboardy, které vlastně informují občany, připravili jsme internetové stránky, kde je možno se zapojit jak do diskuze, tak dnes požadavky, co vás zajímá, nebo co zajímá jednotlivé občany, snažit se nějak informovat o aktualitách, o možnostech dotací a podobně. Čili všechno, co se týká lokálních topeništ. Snažili jsme se připravit i nějaké články do regionálních novin na dotisku. No a potom se nám podařilo, a myslím si, že ten klip je velice, velice povedený, od NGO Arnika, vlastně, která připravila klip na lokální topeniště, mi se velice líbil, takže jsme se snažili s nimi domluvit, ať tento klip trošku více zmedializujeme a samozřejmě by měl i v regionálních televizích proběhnout. Takže já vám děkuju za pozornost, to je vše. Já děkuji panu Marku Broštíkovi za